Šouška, pan Krnáře, pan Krná, firma pana Valička, pana Mikuly, pana Kolosa a firma NHK Steel. Takže díky těm sponzorům zaznělo poděkování pro ně a slyšíme už zvuk mašiny děvčat z Nové Děniny. Holky, pojďte na to. Ale vyšlo to. Vyšlo to. No bohužel 23,82 napravo, tam jsme to hrozně moc hledali. Přitom nalevo to bylo za 19,04. Nicméně stihli to děvčata ještě ten spadnul, no škoda hadice. Když je to hnedka za půl spojkou, třeba to ještě bude převázat. Uvidíme. Takže máme dokončeno. Nicméně rekord pro letošní rok odolal. No a my tady máme kluky z Hrabové. Já jenom